Někdejší liberecký primátor Jan Korytář je podezřelý z porušení zákona, a to na konci 90. let. Tehdy vedl ekologické občanské sdružení zaměstnávající brance na náhradní vojenské službě. Česká televize získala nahrávku telefonátu mezi Korytářem a jedním z nich, která podle osloveného právníka svědčí o porušování zákona o civilní službě. Jsem ty peníze nesehnal vůbec. To mě nezajímá, Viktore, tak zítra nastupuješ. Toto byl telefonát mezi libereckým aktivistou Korytářem a brancem Krákorou. ČT ho získala anonymně, stejně jako Krákorovo písemné prohlášení z roku 2007. V něm tvrdí, že Korytář po něm chtěl každý měsíc 4 000 korun za to, že ho ve svém ekologickém sdružení nechá sloužit civilní službu jen na oko. Sám nemám moc žádný peníze, tak jak můžu tě dát? Viktore, tak půjdeš na civilku. To je tvůj problém. O 13 let později se Jan Korytář stal libereckým primátorem s hlavním bodem programu bojem s korupcí. Za jednu korupci vidím jako klíčový problém, protože díky ní chybějí ve veřejných rozpočtech peníze. Dnes Korytář tvrdí, že nahraný telefonát si vybavuje. Říká ale, že nešlo o úplatky, nýbrž o sponsoring. Pan Krákora byl zhruba před 10 lety na civilní službě u občanského sdružení, které jsem v té době vedl. Měl pro nás schánět sponzorské dary, tak jsme byli dohodnuti, a protože se mu nedařilo, tak jsme se s ním chtěli rozloučit, to je celé. Jenže o něčem takovém není v nahrávce ani zmínka. Naopak Krákora, který nebyl k zastižení, v písemném prohlášení uvedl, že musel celkem zaplatit několik desítek tisíc korun. Především se jedná o trestný čin vyhýbání se výkonu civilní služby, ke kterému pan magistr Korytář napomáhal. Celá kauza vyvolává kritiku regionálních politiků. Pokud to tak bylo, tak je to samozřejmě velmi špatné. Já si nedovedu představit, že politik, který je vybrán na protikorupční stáž do Spojených států na jedné straně, potom se chová takhle, jak se chová. Podle právníka ale může být celý případ promlčený. Kauza nahrávky telefonátu bývalého primátora Liberce Korytáře bude mít pravděpodobně policejní dohru. Někteří zastupitelé se totiž chtějí obrátit na policii, aby prošetřila, zda se nějaký trestný čin stal a zda je promlčený. Jiří Hynek, Česká televize, Liberec.